Jediná věc, protože to taky nás spojuje, protože je tam Pavel Vrba, který... Ne, tak je tam. Je tam? Tak to chodí, ježišmarja. A já už jsem s ním v pohodě. No, teď jo. Ale když vidíš ten, tak jak myslíš, že on prožíval teď ten týden, a to mám na mysli právě to Slovácko a následně Glasgow Rangers, z těch grimas, protože o tom taky se popsali stohy a stohy papíru, že opravdu najednou, že mu to ubralo kus života a takovýhle šílenosti, ale jsou to dva zápasy. Ale jak myslíš, že to fakt jako on prožívá? V jakým je? Tak prožívá to samozřejmě hrozně moc a bere se to i osobně. Není to tak, že by to házel vyloženě jenom na hráče, ale snaží se i on sám s tím nějak smířit, ale pro každého trenéra, který má tu ambici vyhrávat, je to nepříjemný a trenér Vrba není výjimka, akorát ve Spartě, že? Takže na druhou stranu si myslím, že on má to srdce furt plzeňský a ve Spartě tam je spíš, že to je práce, což mě nevadí, ale myslím si, že srdce má furt v Plzni. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.